Moje jméno je Luboš Kovařík a jsem zakladatelem projektu Štosuj.cz a dneska mám téma hodl v bull marketu nebo brát zisky. Podívám se na nějaký situace, zkušenosti z těch předešlých bull a bear marketů, jak k tomu přistupovat. Já se vždycky představuji jako nadšenec do Bitcoinu a automatizace a pracuji programátor už přes 13 let a zhruba před 10 lety jsem pracoval v Barclays Investment Bank na testování softwaru pro obchodování s akciemi, kde jsem se dozvěděl, jak fungují ty trhy, limit ordery, market ordery a tak. A v té době jsem objevil právě i Bitcoin, takže někdy v roce 2013. A byl jsem to tedy docela brzo, ale tak jako takový hračička jsem si s tím prostě hrál, nebyl jsem o tom moc edukovaný, tak jsem po cestě dodělal ještě jako spoustu chyb. K tomu se dostaneme. A někdy kolem roku 2020-2021, tak jsem se do toho pustil jako pořádně, že chci dělat něco v té oblasti kryptoměn a připojil jsem se k General Bytes, k tomu výrobci bitcoinových automatů, kde jsem teda pracoval na vývoji toho backendu. A pak jsem se rozhodl, že chci dělat něco takhle pro lidi a vlastně tím, že já sám jsem si programoval nějaký software na to pravidelné nakupování bitcoinu nebo nějaký automatizované strategie, tak jsem si řekl, že by to mohlo pomáhat i dalším lidem. A rozhodl jsem se teda spustit projekt Štosuj.cz, který je teď přes jeden rok už v produkci na ostro. Tak, já jsem dělal před rokem na CryptoBytu takovou přednášku, kde jsem začínal takovým výčtem chyb, kterých jsem se za těch 10 let dopouštěl. Já to přečtu. Pořádně jsem nevěděl, co si kupuju, podlehl jsem fomománii, panicky jsem prodal ve ztrátě, čekal jsem s nákupem, že to půjde ještě níž, prodal jsem vše moc brzo a tak obecně jsem to nazval jako neměl jsem strategii. Teď vás poprosím, zkuste ruku nahoru dát, kdo jste udělal aspoň jednu tady z těch chyb. Jasně, klasika, super. A to byla přednáška, co jsem měl před rokem, a když jsem tam byl teďko znova, tak jsem k tomu přihodil ještě jednu chybu. Nevybral jsem ani částečný zisk. Tak znova se zeptám, kdo jste ten rok 2021 prohodloval a nebral jste žádný profity? Jo, super, tak myslím, že máme dobrou audience. Jo, jinak tady jsem to nazval ještě trošku jinak. Čekal jsem z prodeje, že to půjde ještě výš. Tak asi se v tom taky najdete. Dneska to teda bude o takových různých životních situacích a přístupech a kdy ten výběr zisku třeba dává smysl a jak si ideálně automatizovat tu svoji strategii a s čím to pomůže. Velmi v rychlosti jedna z těch chyb byla, nevěděl jsem, co si kupuju. Opravdu záleží na tom vzdělání. Prostě trafte ten svůj čas, že když do něčeho chcete dávat ty peníze, tak si o tom něco přečtěte, dozvěďte se. A ta osobní zkušenost, když jedete tu horskou dráhu v tom kryptu, tak vám taky dodá ve výsledku tu důvěru, konkrétně se bavím o Bitcoinu teda, že i když prostě je hodně volatilní, tak díky tomu vzdělání si k tomu budete nějakou dlouhodobou důvěru a ty cenové propady pak už vlastně vnímáte úplně v pohodě. Když jste o tom přesvědčen, tak vlastně využíváte ty propady cen k nákupům, kdy za stejné peníze dostanete víc toho Bitcoinu. Osobně opravdu věřím tomu Bitcoinu dlouhodobě jako uchovateli hodnoty. Tak, ty různé situace. Tak jak vlastně máme nějaký cykly na těch trzích, nejenom v kryptu, tak první fázi já jsem nazval jako fázi akumulace, kdy po většinu toho cyklu, ale především, v podstatě můžete začít kdykoliv, začít nakupovat a pokud jdete takovýto DCAčko, dollar cost averaging, tak já mám takovou hlášku, neexistuje špatný čas na nákup Bitcoinu. V podstatě i kdybyste s tím DCAčkem, tím pravidelným nakupováním, si každý měsíc, no každý týden, každý den klidně, začali kdykoliv i na vrcholu toho bull marketu, tak těma postupníma nákupama si prostě průměrujete tu cenu. Pak si tam ukážeme ještě nějaký graf.
a opravdu může s tím začít kdokoliv, kdykoliv. A prostě průměrujte si tu cenu. Ten poslední bod, zodpovědně diverzifikovat, asi když si stavíte nějaký investiční portfolio, tak chcete nějak jako rozložit si část v kryptu, část v akcí, třeba část do nějaké nemovitosti a tak. A v té další fázi, k tomu se ještě dostanu, pardon, tak já se k tomu vrátím potom. Tady jenom na tom štosuj.cz máme takovou DCA kalkulačku, kde si právě můžete vyzkoušet na historických datech, kdybyste investovali po nějakou dobu, třeba každý týden, tisícovku, tak jak se vyvíjí ta vaše aktuální hodnota. Tam ještě jedna čára, která není moc vidět, jakoby, že postupně investujete, takhle se vyvíjí ta hodnota. A právě teď v období toho bear marketu, já jsem to nazval jakoby takovou fáze koncentrace, když už tomu Bitcoinu například věříte dlouhodobě a dojde k těm větším propadům, právě minus 50, minus 60%, tak jestli třeba nestojí za to trošku opustit tu diverzifikaci toho portfolia, ale právě koncentrovat více do toho, čemu věříte a je to teď levnější. Jo, takže já ten bear market prostě využívám teď k tomu, že jsem rozpustil nějaké investice někde jinde, koncentruju to do Bitcoinu. Takže zase můžete ponížit tu svoji průměrnou nákupní cenu nebo prostě nakumulovat větší množství toho Bitcoinu. A víte, možná třeba i Kicom říkal o tom, že investuje do Bitcoinu, do zlata a teď prostě využíval ten bear market k tomu, že to zlato vlastně rozpouštěl do toho Bitcoinu. Jo, takže koncentrace. A mě osobně v téhletý fázi trhu ten Bitcoin dává největší smysl jako nějaký instrument, kam teď investovat. Tak tady jenom na grafu takové zvýraznění, je to myslím ten 200 weekly moving average, čili dvoutýdenní cenový průměr. A vlastně historicky vidíme, že vždycky, když jsme se přiblížili k té čáře, k tomu průměru, tak to byly ty nejlepší časy na nákupy. Teďko tady byly jako několik měsíců období, kdy jsme dokonce byli pod tím průměrem, kdy jsme se dostali až na nějakých 16 000 dolarů, a byla naprosto nejlepší příležitost. Ale stále jsme jako poměrně blízko tady tomu průměru, takže myslím, že pořád máme čas. Tak, pak se nazval další fázi, jako fázi diverzifikace, kdy zase právě v tom dalším bull marketu, jak se vám ten nainvestovaný kapitál zhodnotí, tak můžete opět začít přemýšlet nad rebalancováním. Dobře, Bitcoin udělal teď 150% nahoru, tak by mohlo dávat smysl část profitu vzít a zase třeba je investovat někam jinam, ať prostě to nemáte v tom jednom košíku. Že? Tak, tak taková vzniká otázka, ale kdy už máte dostatek Bitcoinu? Cítil někdo někdy, že má dostatek Bitcoinu? No, asi ne. Ne, tak samozřejmě jde o to taky, v jaký vlastně životní situaci jste, kolik tam máte nainvestováno a jak moc změní váš život to, že vám to udělá 150-200% nahoru. Jo, jestli tam máte pár tisíc, tak to asi není takový jako life changing. Myslím, že Dan Steiger mluvil o tom, že vybrat zisky má smysl, kdy to je life changing, kdy prostě už tam máte tolik, že například opravdu si můžete dovolit přestat pracovat a prostě z toho zisku z těch investic prostě si dá třeba rok volno nebo začít prostě dělat něco, co vás víc baví. Takže je to strašně individuální, jo? Ale i s menšíma částkama asi má smysl to pak jako zase v tom bull marketu zkusit diverzifikovat někam jinam. Tady jaká pomůcka, on to moc není vidět to logo, je to stránka lookintobitcoin.com a je tam taky zvýrazněný právě od toho dvoutýdenního
Jo, 200 týdenního průměru. Trošku barevně, jak se právě vzdalujete tady od té čáry, od toho průměru. Takže právě možná tady v těch fázích zase dává pak smysl nějaký ty zisky vybírat. Tak. A proč to teda automatizovat? Jak ty nákupy, tak ty prodeje potom? Ta automatizace především řeší, spoříváš čas. Vy to rozhodnutí, jak si to chcete nastavit, uděláte jednou, v klidu si k tomu sednete a pak to ten nástroj dělá za vás. Ale úplně nejlepší výhoda, šetří vám to ty nervy. Opravdu, já už tady tu horskou dráhu jedu od toho roku 2013, prostě po třetí nahoru dolů, a tak, jak jsem někdy býval jako vydeptaný z těch cenových výkyvů, tak jakmile jsem si to prostě automatizoval, tak jsem v klidu. Jednou jsem si sedl, řeknu si prostě do nějaké částky budu nakupovat, když to spadne hodně, nakoupím ještě víc, pak od nějaké částky budu postupně prodávat. Takže opravdu, sedněte si, nastavte si tu strategii, jak nákupní, tak prodejní, a zkuste automatizovat. Jak na automatizaci, tak s tím právě pomáhá ten náš projekt Štosuj.cz. A jenom v rychlosti vysvětlím, jak to funguje. Ten náš projekt je jako taková nadstavba nad nějakou existující burzou nebo směnárnou. To znamená, že vy máte účet například u českých CoinMate nebo AnyCoin, kde můžete nakupovat přímo v korunách a vlastně propojíte si to s tím Štosuj.cz a ty peníze dál pořád si posíláte přímo na ten CoinMate nebo AnyCoin, to nejde přes nás, ty peníze, a zase po té směně si ty kryptoměny sami vybíráte k sobě. Co my řešíme, je automatizace té strategie. To znamená, že nám předáte nějaké oprávnění provádět za vás ty objednávky a u nás si nastavíte třeba, chci nakupovat každou středu za 2000 korun. A my vlastně každou tu středu pošleme příkaz k té objednávce a z těch vašich peněz, které leží například na tom AnyCoinu nebo CoinMate, tak provedeme tu směnu do toho Bitcoinu. Jo, a zase to zůstává ležet na té burze. Tak. Takhle vypadá nějak to propojení. U nás vlastně po registraci první krok je to propojení s tou burzou nebo směnárnou, takže tady podle nějakého jednoduchého návodu prostě na tom AnyCoinu povolíte to oprávnění a překopírujete tady ten klíč, co to vygeneruje, tím nám předáte to oprávnění. Tak pak vytvoření toho pravidelného nákupu, vy si vybíráte teda to svoje propojení, s čím jste to propojili. Zmiňoval jsem CoinMate AnyCoin, máme tam dále ještě Binance, Coinbase Pro, ten se jako ruší, chceme implementovat ten Coinbase Advanced Trade, Bitstamp a hodně lidí si píše o Kraken, ten bychom chtěli taky přidat. Vyberete měnový pár, v tomhletom případě nakupuju Bitcoin přímo za české koruny, může se to nějak nazvat, protože taky můžete spořit odděleně na různé cíle. Vím, že mám nějaký dlouhodobý hodl prostě na důchod, že vím, že se to 20 let nedotknu. Můžete si zvlášť spořit třeba pro svoje dítě, zvlášť na nový auto a něco jako spekulativního, co budete chtít třeba odprodávat. Jo, takže zvlášť si můžete udělat ty strategie, nějak různě si to pojmenovat. Vyberete tu frekvenci pravidelného nákupu, třeba jednou týdně, ve středu, v neděli, kdy chcete, nebo jednou měsíčně, anebo i vlastní frekvenci, klidně každý 4 dny nebo každý jeden den, jak budete chtít. Máme dvě takové základní strategie pro ty nákupy, buď market, že se nakoupí za aktuální cenu, ať je jakákoliv, anebo jakou chytřejší limit, kdy můžete v rámci té svojí frekvence, třeba toho týdne, od středy do středy, pokud by došlo k nějakému cenovému poklesu, třeba o 3-5%, tak nakoupím v tom poklesu třeba za 500, za další 500. Jo, takže pokud k tomu poklesu dojde, tak se nakoupí v té slevě. Když nedojde, tak se ta objednávka na konci týdne zruší,
nakoupí se za aktuální cenu, ať je jakákoliv, takže máte garantovaný ten DCA nákup každý týden a zase od aktuální ceny na ten další týden se vytvoří nový objednávky zase o 3 a o 5% níže. Má to takový psychologický efekt, vy jste vlastně pak rádi, když ta cena padá, protože se vám naplňují ty objednávky v té slevě a máte vlastně radost z těch propadů cen. Takhle to pak vypadá, když to běží. Vidíte vlastně přehled té pořizovací částky, aktuální hodnoty, celkově nějaký zisk absolutně v procentech a živý pohled na tu burzu nebo směnárnu, kolik tam vlastně máte teďko uložen bitcoinu nebo volných peněz pro ty nákupy. Tak a jak jsem mluvil o tom, že i když začnete s tím DCAčkem někdy vysoko a pak ta cena dlouhodobě padá, tak tady na tom grafu vpravo je právě krásně vidět, že když ta cena padá, to je ta oranžová čára, tak tím, že dál nakupujete, tohle bylo myslím každý den nákupy, tak vlastně když jste v mínusu, že jste pod tou svojí aktuální průměrnou nákupní cenou, tak každý další nákup vám poníží tu vaši průměrnou nákupní cenu. Jo, takže tady, když jsme spadli na nějakých těch 16 000 dolarů a vlastně dál nakupujete, tak se vám krásně snížila ta průměrná nákupka, no a tady už jste se dostali do plusu. Jo, to bylo, myslím, tady z toho screenshotu, co byl předtím. Takže vlastně i když jsme oproti all time high, nyní třeba, já nevím, o 50-60% dole, tak díky tomu DCAčku už jste v plusu, protože jste využívali ty propady cen, zvlášť tady ty extrémní propady a tady už jste se dostali do plusu. Jo, co jsem se chtěl dát, tady ten mým se mi se strašně líbí. Pak prostě bitcoineři jsou strašně happy, když dojde k těm poklesům a vy prostě můžete nakupovat ty saty ve slevě, že jo. Tak kromě toho DCAčka tam můžete udělat kdykoliv jednorázový nákup, který se vám hned jako započítá do těch statistik. A to samý můžete udělat si jednorázový jako limitní příkaz na nějaký cenový pokles, nebo zase naopak na prodej, který není přepočítávaný každý ten týden, ale je nezávislý na té DCA frekvenci. Pro lidi, co ještě nepoužívají štosuj a přijdou k nám, tak si můžou nastavit i takový počáteční stav. To znamená, že už máte nakoupeno nějaký bitcoin z dřívějška, tak si zadáte kolik a za jakou částku jste kupovali a vlastně ty statistiky vám od toho bodu začnou a další ty nákupy přes nás se vlastně do toho započítají a můžete teda to své portfolio vlastně trackovat takhle v těch našich statistikách. Tak a ještě zmíním, máme teď relativně nově i funkce jako automatického výběru na vlastní peněženku, to znamená, že si můžete automatizovat to DCAčko a pak nám ještě předat oprávnění na jednu jedinou konkrétní adresu, kam máme možnost ten váš Bitcoin poslat. Jo, takže na Anycoinu, na Coinmate, tak si nám dáte oprávnění jenom na tu jednu adresu, a teď si nastavíte, jakmile naspoříte například 0,01 Bitcoinu, tak se vám pošle celý ten zůstatek na vaší adresu. Jo, takže jde to nastavit vlastně od nastavení trvalého příkazu, té DCA strategie a výběru na vlastní peněženku, kompletně máte obstaraný ten automatický nákup až do svého trezoru. Tak, ale pojďme teda k tomu výběru zisku nebo automatizaci exit strategie. Moje jedno takové ponaučení, proto jsem taky prohodloval i teďko jakoby ten začínající bear market, nikdy neprodávám s očekáváním, že nakoupím zpět níže. Je to pro velký základní pravidlo, kdy vám to šetří ty nervy, že nechcete spekulovat na to, že teď by to mohlo jít dolů, tak já to teďko všechno prodám a ono to pak spadne a já to nakoupím níž a budu mít víc toho bitcoinu. Tam jsem se docela spálil na tom v budoucnosti, protože většinou ten největší strach na tom trhu je, když už jsme někde blízko dna, takže vy to prodáte prostě blízko dna, pak už to níž jako nikdy nepůjde. Jo. Takže prodávat je dobrý, když to právě roste. A přesně prodávám, když ty peníze na něco potřebuju, nebo jsem dosáhl nějaký ty cílové částky, třeba na to nový auto, nebo si je chci prostě užít, zážitky dovolená, nebo bych je chtěl diverzifikovat někam jinam.
Tak k té exit strategii jde přistoupit různýma způsobama. Moje taková nejoblíbenější asi bude tady, já jsem to nazval odprodej části z nárůstu hodnoty. Jo, například máte jeden bitcoin a při ceně 100 000 dolarů budu chtít každýho 10% růstu nahoru odprodat 5% té hodnoty, neboli 50% z nárůstu té hodnoty, z těch 10%. Jo? Takže příklad, mám jeden bitcoin na 100 000 dolarech, cena vyroste na 110 000 a já prodám část bitcoinu za 5 000 dolarů. Takže mi vlastně pořád zbývá zbytek toho bitcoinu v hodnotě 105 000 dolarů. Já jsem vybral částečný zisk, a to zbývající držený množství mi pořád narostlo na hodnotě. Jo, takže vy tímhle tím způsobem třeba můžete i vybírat ty zisky, ale dál vám poroste hodnota toho portfolia, byť polovičním tempem. Druhá možnost je obrácený DCAčko, to znamená, že vlastně jednoduše pak tu strategii přepnete jenom na prodej a třeba každý týden budete odprodávat zase nějaké množství. Jo, jakmile jste v plusu, samozřejmě neprodávejte, když jste v minusu. A jedna taková strategie bude právě grid strategie, kde máte nastavený takový cenový úrovně v nějakém cenovém rozpětí a můžete vlastně obchodovat tu cenovou volatilitu. A novinka právě na Štosuj.cz teď automatizujeme tady tu grid strategii. Jsme to jako pár měsíců vyvíjeli a včera v noci jsme to zpřístupnili prvním uživatelům na Discordu, takže když se teďko zaregistrujete na Štosuj, tak to tam ještě neuvidíte, ale na našem Discordu najdete link, kde už si to nastavit. A o co jde teda tady v té strategii? Vy od nějaké ceny, kdy už jste nějak v plusu a chcete třeba nějaký zisk odprodávat, tak si můžete právě zapnout takhle tu grid strategii a vypočítat si vlastně cenový úrovně, na který se má odprodávat, když ta cena poroste, ale když zase ta cena půjde dolů, tak zase nakoupíte. A tím, že ta hodnota těch objednávek je stejná na každý té úrovni, například za 5000 korun, tak vlastně každý ten dvojobchod vám vydělá nějaký bitcoin navíc. Jo, příklad. Když tady od té ceny mi vyroste cena o ten jeden, o tu jednu úroveň výš, já prodám bitcoin za 5000 korun. Příklad, jo, třeba tady odsud jsme vyrostli sem, tady se prodalo a tady to zase nakoupím zpátky, zase za 5000 korun, tak vlastně mám víc bitcoinu, než když jsem měl předtím. Jo? Prodám za 5, nakoupím za 5 níž, mám víc množství toho bitcoinu. Funguje to vlastně tak, že ono se to neustále posouvá, ty úrovně, respektive teďko tady z té situace, kdyby se stalo, že dojde tady k nákupu, tak ta objednávka vlastně zmizí, naplní se a tady na té předchozí úrovně se vytvoří nová zase na prodej. Jo, a naopak, kdyby jsme šli nahoru, sem, tak vlastně tyhle ty objednávky zmizí a tady, tak se místo nich udělají nákupní. Takže vlastně opravdu, jak můžete obchodovat tu volatilitu, tak vyděláváte na těch dvojobchodech. Každý nákup, prodej nebo prodej, nákup. Během toho nastavení tak si můžete vybrat takhle jakoby rozpětí toho gridu, těch úrovní, kam až se budou vytvářet ty prodejní nebo nákupní objednávky. Takže si řeknete, že třeba když to půjde dolů, tak já jsem si tu vybral třeba minus 30%, tak až tam bych ještě nakupoval, ono pak na tom dalším kroku vám to ukáže, kolik potřebujete peněz na ty nákupy, na ty prodeje, takže vlastně i podle toho si to pak nastavíte, kolik vlastně máte k dispozici na to peněz. Jo, to je ten druhý krok, takže jakmile máte vybraný to cenový rozpětí, nějakou tu spodní a horní hranici, tak si vlastně vybíráte procentuální vzdálenost těch objednávek, čili vlastně procentuální krok mezi těma objednávkama nahoru a dolů.
Takže třeba 1,5%, umožníme to i od 1%. A vybíráte hodnotu každý té objednávky. Jo? Tady v tom příkladu 500 je minimum. Takže vidíte, že mám teď k dispozici tady objednávky na to, co tady vidíte zeleně, a na prodej tady to, co vidíte červeně, tam jsem měl asi jenom jednu zrovna. Zkrátka tady uvidíte celkovou sumu, kdybyste si to v tomhletom cenovém rozpětí nastavili a ta cena šla až nahoru, sem, tak budete potřebovat na prodej tolik bitcoinu a zase naopak, kdyby ta cena šla dolů až sem, na tu spodní hranici, tak budete potřebovat k dispozici tolik korun na nákupy. Jo, takže tady s těma dvouma táhlama nebo nastaveníma si trošku pohrajete, řeknete si, OK, mám třeba půl bitcoinu a až sem bych chtěl odprodat třeba 0,2. Jo, tak si to nastavím, to rozmezí a tu hodnotu, abych prostě neodprodal víc toho bitcoinu, než třeba mám. Jo? Zároveň nemusíte mít všechen ten bitcoin uložený na té burze stále, nebo můžete mít prostě na svojí peněžence, ale potřebujete dodat na tu burzu aspoň jako nějaký bitcoin a peníze, které jsou nějak jako blízko té aktuální ceny. Jo, ale teprve, jak se hne ta cena, tak můžete jako doposlat další bitcoin na tu burzu. Takhle to pak vypadá v běhu. Vlastně vidíte ten graf a ty aktuální otevřené objednávky a ty zůstatky, kolik tam teď máte k dispozici na té burze. A v historii v objednávek pak vidíte vlastně ty všechny jako nákupy, prodeje. Jo, někdy, když máte to rozpětí po tom 1%, tak se vám klidně udělá třeba i 10, někdy i víc obchodů vlastně za ten den, jo, jak ta cena vlastně lítá. Na každém tom dvojobchodu nákup, prodej, pak máte nějaký zisk. Co to ale znamená, ten zisk? Ten zisk je oproti nějaký výchozí situaci, kdybyste od té původní ceny jenom prodávali jednorázově. Jo? Ještě jednou teda, vy od nějaký ceny, když chcete začít vybírat ten zisk, tak kdybyste jenom prodali, kdyby ta cena šla jenom nahoru, tam vlastně vybíráte nějaký zisk do korun. Jo? To považujeme za tu výchozí situaci. Jo? Jenom prodáváte. Ale právě díky té volatilitě, kdy během toho růstu nebo propadu ta cena prostě lítá nahoru dolů a každý ten dvojobchod vám udělá nějaký ten bitcoin navíc, tak to ukazujeme jako ten zisk. Jo? To znamená, není to strategie na akumulování třeba co nejvíc bitcoinu, protože za situace, kdy ta cena spíš jenom roste, tak vy ten bitcoin vlastně odprodáváte, vyberáte ten zisk do korun. Jo? Takže může se stát, že prostě začne velký bull market, ta cena poletí nahoru a vy prostě ten bitcoin odprodáte, jak to roste. Jo? Ale jste OK s tím, že když to roste, tak vytahujete zisk do korun a zase naopak, když to klesá, tak nakupujete víc levnějších satů. Jo? Takže osobně tohleto budu zapínat teďko až od nějaký ceny, já nevím, třeba přes 30 tisíc dolarů, 40 možná. A právě ten vybraný zisk, kdyby už to nešlo níž, tak ho použiju pak na právě třeba diverzifikaci investice někam jinam. Tak chtěl bych vás pozvat na workshop, který je teda oficiálně naplánovaný na 13.45. Těžko říct, v kolik to bude reálně začínat. V místnosti knihovna, kde si to ukážeme všechno prakticky, jak to funguje, jak to nastavit a můžeme se o tom nějak víc pobavit ještě. Takhle na hlavní stránce stosuj.cz, tak najdete i kontakt. Doporučuji sledovat nás na Twitteru a určitě se připojte na Discord do komunity, kde si sdílíme jako zpětnou vazbu nebo se hlásí problémy, diskutuje se o nových funkcích a tak. Ještě krátce zmíním náš web pročbitcoin.cz, který jsme vlastně ve spolupráci s Kicumem připravili takový edukační obsah, jako takový pro úplný začátečníky, takový první krok k bitcoinu, kde zhruba ve 4x15 minutech najdete to nejpodstatnější o bitcoinu a slouží to jako takový ideální zdroj, kam vlastně posílat nováčky, aby se o tom něco dozvěděli.
Tak a co se teda z té dnešní přednášky odníst, tak prosím, vzdělávejte se, zamyslete se nad svou situací, definujte si strategii a automatizujte ji. Ideálně na štosuj.cz. Děkuju. Tak a jestli budou nějaké otázky, nestyďte se, ruce nahoru. Jasně. Nebo přijďte za mnou potom přímo. Tak jo, díky.